Co si vlastně tady dneska povíme? Rozhodně nebudeme řešit žádný regulace, nebudeme řešit žádnou spotřebu energie, těžby, kryptoměn, ani žádný maximalismus, žádný žabomyší války. Naopak chci řešit podvody, které v tom kybernetickém prostředí se odehrávají, jaký tam jsou, a taky proč bychom měli o těch kryptoměnách více mluvit. Více mluvit tím nemyslím způsobem jako hej čau kámo, pojď si koupit půlku bitcoinu, ale mluvit tím způsobem, že jaký jsou rizika a co se vlastně může stát těm lidem, když neznají ten pojem kryptoměn, toho kyberprostoru, jak můžou jednoduše přijít o peníze. Pak se podíváme na nějaké podvody, například jako jsou ty investice do kryptoměn, nigerijské dopisy, zaměstnanci bank, když navolávají lidem, prodeje zboží, krádeže facebookových účtů a jak jednoduše přijít o peníze. Než ale o tom začneme mluvit, tak je potřeba si trošku nastavit nějaké hrany, abychom pochopili, kde se vlastně pohybujeme. Protože jsme tady všichni lidi, kteří se tak nějak zajímají o ten internetový svět, zajímáme se o kryptoměny a pro nás to nebude úplně nový, to, co si řekneme. Jak jsem řekl, jsme tady o to, abychom pochopili ty problémy a dokázali je prezentovat dál. To první číslo, 1,3 biliardy, je číslo, kolik je zhruba na světě peněz. To druhé číslo je současné množství peněz, které jsou v kryptoměnách. Je to 1/10. To třetí číslo je, kolik nejvíc, kdy bylo v kryptoměnách nalito. A čtvrté číslo, to jsem dal jenom takový příklad, abychom se orientovali v těch číslech, tak je to, kolik příští rok půjde na důchody v naší České republice. Takže když to porovnáte, v kryptoměnách bychom mohli říct, že je peněz hodně. Ale oproti tomu, kolik ve světě peněz je, tak zase tak velké číslo není. A proto my žijeme v nějaké sociální bublině. My máme kolem sebe lidi, kteří se v kryptoměnách pohybují a myslíme si, že to je normální znát kryptoměny, Bitcoin, Ethereum, cokoliv, znát blockchain a další technologie, které s tím jsou spojené, jenomže ono tak úplně není. Těch peněz tam není moc, navíc to 0,1% jsou z velké části různé korporace a společnosti, co si budeme povídat. Takže reálně běžní uživatelé těch peněz mají mnohonásobně méně v těch kryptoměnách. Tady jsem si stáhnul nějaká data, která připravila agentura Stenmark, abychom vlastně si trošku přiblížili, kolik lidí ty kryptoměny zná. Ten první graf vlevo ukazuje, že v roce 2022 9% oslovených lidí do kryptoměn investovalo. 13% přemýšlí, 97% z toho vyplývá 97%, že o kryptoměnách slyšelo. 3% o kryptoměnách nikdy neslyšeli. Ale pouze 9% do kryptoměn zainvestovalo na území České republiky. Ten druhý graf, ten ukazuje pouze zájem o jednotlivé kryptoměny, není tak podstatný. A tady lens máme třetí graf, pro nás je podstatný především ten první řádek s těmi čísly, kde se můžeme podívat, že 16% dotázaných lidí spíše nedůvěřuje kryptoměnám. 16% nedůvěřuje. Další 31 spíše souhlasí, že nedůvěřuje, a pak čtvrtina je taková neutrální a čtvrtina naopak kryptoměnám důvěřuje. Co si z toho vzít? Když prostě potkáte na ulici běžného člověka, který není úplně váš kamarád, který ho neznáte a zeptáte se ho na kryptoměny, tak vám řekne, jo, já kryptoměny znám, ale s největší pravděpodobností v 50% vám řekne, že jim nedůvěřuje. Což je problém. A je to opodstatněný problém, protože když si otevřete novinky, Facebook, všude na vás bude vyskakovat nějaká skutečnost, že byl někdo podveden. Ty podvody v dnešní době jsou opravdu přes kryptoměny. Když se podíváme na některé ty podvody. Jako první jsem semka uvedl nigerijský dopisy, který bych řekl, že byl jeden z prvních podvodů, který se vůbec začaly odehrávat v tom kyberprostoru. Někdy se taky říká Scam 419. Začalo to původně, což jenž málo lidí ví, opravdu dopisama do fyzických schránek. Že jste stáli doma, seděli doma, vyzvedli jste si dopis u vás ve schránce a tam bylo lámanou češtinou, angličtinou, buchvíčím napsaný, hele, já jsem tady nigerijský princ, potřebuju prachy, stalo se mi tohle, umírá mi dítě, potřebuju strašně pomoct. Úplně to nefungovalo, pak začal internet, začalo chodit do fyzických, ne do fyzických schránek, ale do těch internetových. A v ten okamžik ty podvody se začaly šířit mnohem víc a víc. Víme, jak fungovaly řetězící se e-maily, kdy prostě jenom lidé přeposílali e-maily, které jim chodily, a nebyl potom problém pro tyhle ty podvodníky získat si svoji cílovou skupinu. Vždycky tam bylo úplně to samé,
umírá mi dítě, jsem v zajetí, potřebuji zaplatit nějaký výkupný, potřebuji zaplatit na operaci. A vždycky tomu bylo dodaný, že když ten člověk mu pomůže, tak se mu odmění. Takže řekněme, hele, pošli mi 10 000 dolarů a já, až se uzdravím, jelikož jsem nigerijský princ, tak ti pošlu 20 000 dolarů. Pro mě to není vůbec žádný problém. Ty poslední dvě slova, které nebudu radši ani číst, tak to jsou názvy, kterými tadyhle pachatelé, ti útočníci, nazývali své oběti. Měli pro ně už i zaběhlý název, protože jich bylo tolik těch podvedených, že si řekli, tak co, taky budeme nazývat jinak než poškození. Prostě dárci. No a byl to, ten nigerijský dopis byl vlastně jediný podvod, který jsem našel oficiálně nějaký název pro něho. Teďka už jsem si ty názvy tak spíš jako vymýšlel sám. Už je to znáte, americký, jsou tam otazníky, americký kdokoliv, pilot, doktor, dokoliv vás napadne s nějaký šlechetný povolání, tak americký, dejte si to za to, a vždycky takový podvodník nějaký už v světě existuje. Takový podvodník nedělá nic jiného, než že napíše obětem a těm obětem napíše: ahoj, narazil jsem na tvůj facebookový profil a ten mě zaujal. Líbí se mi, co tam máš, mohli bychom si začít psát. Začnou si psát, udržují nějakou konverzaci, baví se spolu a po nějaké době, hele, já bych za tebou přiletěl. Většinou asi trošku z toho vyplývá, nesedí tam chlap, ale ženská. Jo, častěji tam bývají napadeny ty ženy. A ty ženy jsou rády, že se s nima chce někdo bavit, protože nemají kolem sebe třeba dostatek lidí, kteří by je dokázali emocionálně nebo sociálně uspokojit. A na internetu se objeví někdo, kdo jim nabídne, hele, já s tebou přiletím, nemám s tím problém. Chvilku na to, hele, víš, nastal takový problém, nepošleš mi nějaký peníze na letenku, víš, nebo teďka zrovna zabavili mi pás, potřebuju tady 2000 dolarů, abych si mohl koupit novej pás a zařídit letenky. No a těhle z těch lidí, když už si několik měsíců píšou s nějakým chlapem, který o ně má zájem, tak přece, proč by jako nějaký prachy neposlali, že jo, když je to životní láska, kterou potkali. No jenomže ono tak úplně není. Ono po těch 2000 dolarech, to jsou potom další a další prachy, no a ten člověk nikdy nepřiletí. A ještě tady mám teda super dědictví napsaný. Když teda není cílovka ženská, tak proč by si nevymysleli něco jiného? Super dědictví. Možná to někdo zažili. Nemáte někdo strýdu v Americe? Já už jsem totiž slyšel o strašně moc mrtvých strýčkách v Americe, který měl tak velký prachy, který mají přijít na váš účet, jenomže je tam problém, je potřeba zaplatit daň, clo, něco. Jo? Takže když zaplatíte nějakou daň, nějaký clo, tak dostanete super dědictví po strýdovi v Americe, kterýho jste možná nikdy neviděli, ale přece jsou to vaše prachy, že jo? Tak co, zaplatíme? Nechtěl jsem vás potom moc napínat dalšíma podvodama a jít do těch investic do kryptoměn. Tady je potřeba říct, řekli jsme si o nějakých nigerijských dopisech a o nějakých podvedených spíše ženách, o nějakých amerických pilotů a bůh ví čeho. To, když vám ten člověk zavolá, když vám napíše, je úplně jedno, co vám nabídne. Pokud uslyší starší paní, která spíše bude chtít někoho k sobě, bude to americký pilot, když uslyší mladého člověka, který se dokáže nějak prezentovat, tak přece kryptoměny jsou dneska trend. O kryptoměnách slyšel, jak jsme si ukázali, 97% lidí v České republice z těch dotázaných. Což je obrovské číslo, který v dnešní době táhne. Kryptoměny letí nahoru, máme že ho zprávy, 200 000%, co udělalo Shiba Inu 45 000, tak přece do toho zainvestuju, vezmu svých posledních 50 000, 100, 200, 500 000, nasypu to do toho a ten člověk mě přece slibuje, že když mě pomůže se vším, já nepotřebuji znát vůbec nic o kryptoměnách, nemusím vědět, kde se registrovat na burzu, vůbec nic, on mi se vším pomůže, tak já svoje poslední peníze převedu na burzu a on mi potom řekne, kdy bude dobrá příležitost pro to, abych si ty peníze vytáhnul ven. Takhle přesně fungují ty podvody, nějak jinak. Pachatel se dostane k vašemu e-mailu, k vašemu telefonnímu číslu, zavolá vám, hele, mám pro tebe super nabídku, pojď do toho. A ti lidi, bohužel jsou to prostě lidi, kteří většinou ty peníze nemají, nebo mají poslední peníze, mají těžkou životní situaci a udělají přesně tohle z toho, protože tomu člověku věří. Ten člověk je tak šikovný manipulátor, má tak skvělý sociální inženýrství, že vás přesvědčí,
že vám opravdu pomůže z toho špatného života, který teďka máte. Bohužel, po krátké chvíli zjistíte, že, možná ani ne po krátké, třeba po měsíci, zjistíte, že ty peníze prostě nemáte. Že nemáte a když se potom doptáváte nebo zeptáte kamarádů, který rozumí blockchainu, ten se podívá, kam ty prachy odešly, zjistíte, že to šlo přes pár burz nebo přes prostě pár transakcí, odešlo to pryč na nějaký peněženky a kde ty peníze jsou. Tomu způsobu můžeme si už je potom říct víc, nicméně chtěl bych to říct až na tom campfireu, který bude zhruba za hodinku odteď. Můžeme si říct proces, kterým to probíhá a jakým způsobem to dělají. Zaměstnanci bank, opět se odvrátím od kryptoměn, je to to samé. Prostě chlap zavolá nebo ženská zavolá, ale prostě napadli ti účet, pojď si ho zachránit. Řekni mi tvoji platební kartu, ofoť mi tvoji platební kartu, přední, zadní stranu, nebo mi nadiktuj CVC kód z druhé strany, čísla z přední karty a my tu kartu zablokujeme. My ti pomůžeme. Naštěstí tuším, že od 1. ledna 2021 každá česká banka musí mít dvoufaktorový ověření, tudíž byste měli mít ještě nějaký klíč ke své bance. Bohužel čas kvapí a když někdo napadá vaši kartu, tak nemáte čas přemýšlet, jestli potvrzujete nějakou odchozí transakci, co vlastně schvalujete. Takže ten člověk vás tak suprově navnadí, hele, já ti chci pomoct, řekni mi přední zadní stranu, přijde ti nějaký ověřovací klíč do telefonu, to mi pošli, nebo mi to potvrď a zachráníme ty tvoje peníze. Bohužel, peníze odejdou. Takhle zhruba to vypadá. Není to úplně nejlepší fotka, přiznávám se, lepší jsem nenašel, ale je to přímo reálně, jak to vypadá. Tomu člověku přijde například takovéhle SMSka s odkazem. Na první pohled, já popravdě nevím, jaký odkaz má moje banka na internetové bankovnictví. Kliknete na to, přesně do vás to na stránky, ty stránky jsou opravdu totožný, jako má ta daná banka. Vyplníte svoje přihlašovací údaje a ten člověk zná už vlastně to, co potřebuje k tomu, aby mohl začít páchat svoji činnost, aby vás mohl připravit o vaše peníze. Většinou, nevím teda, zrovna Maneta, jakou má adresu, bude tam třeba o jednu pomlčku míň nebo o tečku, někde o písmenko, ale když vám jde o prachy, tak to neřešíte. Krádež facebookových účtů a platební karty. Tohle je velmi zajímavý podvod, který byl vymyšlený. Z jakého důvodu? Přijde vám opět nějaký odkaz, na ten kliknete, opět stránka vypadá úplně stejně jako vaše přihlášení do Facebooku, akorát už vidíme adresa, není taková, ale taková přibližně může být. Tam zadáte svoje informace, no a pokud si to neohlídáte a pošlete to, tak ten člověk vlastně ví vaše přihlašování do vašeho Facebooku. Opět i Facebook s tím bojuje, pokud bych se teďka chtěla přihlásit ke komukoliv z vás do Facebooku, tak nejspíš Facebook po mně bude chtít, abych potvrdil, že to jsem opravdu já. Má tam nějakých 5 způsobů, kterými se snaží ověřit, že se skutečně jedná o toho člověka, ale nemusí se to stát. Jo, je to pořád jenom program, furt se může stát, že ten člověk dostane do vašeho profilu. No a jakým způsobem on vás vlastně obere? Na Facebooku si můžete platit reklamy. Kam si zadáte svoji platební kartu do Facebooku, máte ji tam uloženou, a ten člověk se přesně přes tohle dostane k vaší platební kartě. Ale co hůř, on má váš Facebook, má všechny vaše přátele. Takže tohle přijde všem vašim přátelům, vaši přátelé se přihlásí a potom se dostanou ke kartám těch vašich přátel. Takže možná se jim to u vás nepovede, máte 200, 500 přátel, možná ani u nich ne, ale dostane se k těm lidem, kteří tam prostě tu platební kartu mají, kterou tam mají uloženou a tu jim vyberou tady tím jednoduchým způsobem. Prodej versus nákup. Nevím, prodáváte někdo třeba na Vintedu nebo na Facebook Marketplaceu, je to poslední dobou taky častý podvod. Děje se to tak, že vy prodáváte, řekněme, kočárek za 2000, 5 let vám leželo někde ve sklepě, chcete se toho zbavit, chcete se stěhovat, cokoliv. Prodáváte to na nějaké síti, na nějakém marketplaceu a člověk se vám ozve, hele, mám o to zájem. Já ty peníze mám, ale je potřeba udělat jednu podstatnou věc. Je potřeba, aby si zaplatila třeba za zásilkovnu nebo za nějakého kurýra, který ho já ti pošlu. Ten člověk s tím nemá problém, pak stejně jako v předchozím případě přijde nějaký odkaz na stránku, která vypadá stejně jako vaše platební brána u vaší banky. Vy tam zadáte všechny informace, které vy máte do té
údajní platební karty, teda platební brány, která ovšem není platební brána té dané banky. Všechno tam zadáte a tady tím způsobem se opět ten člověk dostane k vašim datům, k vaší kartě, k vašemu účtu, ke všemu, co potřebuje. Když se ještě vrátím k tomu Facebooku, na něm je strašně zajímavý to, že ti pachatelé potom dělají to, že na váš Facebook začnou vystavovat dětskou pornografii. Dělají to z jediného důvodu. Facebook udělá to, že váš účet okamžitě smaže. Už si ho neobnovíte. Jste bez vašeho facebookového účtu a to znamená co? Že se nic nevyřeší. Protože když neexistuje prostředek, ta cesta, kterou on se dostal vlastně ani k tomu účtu a jak páchal, tak co potom chcete hledat? Nejsou žádný data, nejsou záznamy, není nic. Facebook to smaže, navíc sídlo, jestli se nepletu, má v Americe. Víme asi, jak by, můžeme tušit, předpokládat, jak může taková spolupráce tady z České republiky, z Čečenska fungovat s Američanama. Asi jako nic moc. Na to, že ještě k nějakému facebookovému účtu, který měl dětskou pornografii na svém účtě a který byl smazán, že jo. Jak se chránit? Trošku jsem to tady zkrátil. Je dobrý chránit si svoji kartu. Rozhodně ji nikdy nikomu neříkat. Neotvírat žádný nedůvěřivý odkazy. Bohužel třeba ta Maneta odkaz, co jsem tam poslal, je skutečně velmi podobný tomu odkazu, který je na skutečnou internetové bankovnictví té Manety. Takže to třeba uhlídat nejde. Ale pak tam byly odkazy s různýma číslama, znakama, předpokládám pro vás asi samozřejmost na to neklikat, když už, tak tam nic nevyplňovat. Dvoufaktorová ochrana, v dnešní době už i Seznam má dvoufaktorovou ochranu, určitě používat. Správná hesla, správná zpráva hesel. Proč to říkám? Hnedka pod tím mám stránku, kterou si pak ukážeme. Ať se budete bavit s kýmkoliv. Místo pozdravu řekněte, neměj stejný heslo na e-mail, jako máš kamkoliv jinam. Proč? Tahle ta stránka, zadal jsem do ní svůj e-mail, je tady na té stránce vidět, jestli někde unikly data k mý e-mailové adrese. Tady se nic nestalo, ale vzal jsem svůj osobní e-mailový účet, který mám zhruba 15-16 let, a tady, pozor, už 4 data, nebo na 4 stránkách, mi utekly data k mému e-mailovému účtu. Co to znamená, nevím, jestli to je úplně čitelný. Například v roce 2020, v březnu, mi tady na stránce, omlouvám se za výslovnost, 123RF, unikly data, a to e-mailová adresa, IP adresa, jméno, heslo, telefonní číslo, fyzická adresa a moje uživatelské jméno. Co to znamená? Ten člověk, pokud se k těm datům dostal, tak zná všechny tyhle ty věci. A pokud já někde mám svou e-mailovou adresu a stejné heslo, kdekoliv jinde, ať už to je třeba burza, kde nemám dvoufaktorové ověření, tak ten člověk ví všechno. On se ke mně přihlásí a ví, co dělám, obzvlášť když má e-mail a heslo. Proto tady na tu stránku, kdybych já si zadal svoje heslo, tak už se dostane na můj e-mail. Takhle si jednoduchý to je. To samý Patreon. V roce 2015, kdo tam byl registrovaný na Patreonu, měli tam utíst data. Víceméně, jestli se nepletu, úplně stejná data. E-mail, heslo, platební metoda. Tudíž i co se týče nějaký platební karty, kterou jsem tehdy měl. Proto je důležitý ty hesla, neříkám úplně měnit každý měsíc, ale mít je různá. Tady je odkaz na tu stránku. Určitě se potom můžeme na tom Campfire na to znova podívat. Když jsem řešil ty podvody, vlastně, jaký informace použít, jaký ne, tak jsem hodně se ty data bral ať už z facebookového profilu, z instagramového nebo i z oficiálních stránek policie. Byť může mít na policii názory různý, tak tady v tom se bojovat snaží. Problém je ten, obzvlášť teda v té prevenci, problém je ten, že to nemá ten dosah. Proč to nemá ten dosah? Možná protože asi nikdo nesleduje stránku policie na Facebooku. A nevím, jestli jsou nějaký dětský dny, tak tam úplně asi na dětských dnech neřeší tohle z toho. Já jsem tadyhle ty dlouhý texty zkrátil tadyhle do toho. Ještě jsem tam dopsal jednu tu horní věc, protože dost často se stává, když se s tím podvodníkem potom bavíte, tak on než položí telefon a už vás má v hrsti a vy chcete ty svoje peníze zpátky, tak on, hele, dobře, já ti pošlu ty tvoje peníze, ale pošli mi tvoje intimní fotografie. Ten, kdo to udělá, tak to samozřejmě pokračuje dál, že jo. Já mám tvoje intimní fotografie, pošli mi další prachy, pokud mi je nepošleš, pošlu je ven. Je to zacyklený. Neskutečně zacyklený. A
proto tady to jsou takové ty základní zásady, co policie, přímo tohle to všechno ze stránky z fotky, co policie vydala, tak přímo tohle je to, co radí. Tady jsou odkazy, odkud jsem čerpal ty informace k těm podvodům. Opět je to v té prezentaci na mojí stránce. A tady jsou potom ještě odkazy na mě. Ať už Twitter, nebo moje webovky. Tedy na těch webovkách teda skoro nic není, jo. Jestli už to někdo otevřel, tak tam fakt jako nic není, skoro nic tam nenajdete. Je tam teďka ta prezentace víceméně jenom. Co bych vám k tomu řekl? Jak jsem začal? Všichni tady v tom internetovém prostředí jste, pohybujete se v něm. Přímo vám to asi nic nedalo, ale jak jsme si ukázali ty data, tak o kryptoměnách, když už lidi vědí, tak jim moc nevěří. Proč jim nevěří? Přesně proto. Protože ti lidi narážejí na to, jak byl podveden, chtěl prodat kočárek, přišel o peníze, kryptoměna, nějaká internetová měna, teď to jako, co to je, teď to jenom žere prout, proč bych do toho měl investovat. No ale pak bohužel může se stát to, že ten člověk opravdu je v té těžké situaci. A běžný člověk, který peníze má, tak úplně na tohle to nenaletí, protože má ten čas, může si dát čas tím nastudovat si tu technologii, jak zainvestovat, koupit si hardwareovou peněženku, mít to na své peněžence, ne na burze. Jenomže tyhle ty lidi prostě ten čas nemají. Oni chodí do jedné, do druhé práce, mají jedno, druhé dítě, manžel se na tu paní vykašlal, že jo, alimenty neplatí, poslední peníze na účtě a do toho telefon, hele, já ti dávám životní příležitost. A pokud to nevezmeš, tak tím neokrádáš sebe, ale okrádáš svoje děti. To by na těch dětech nezáleží. Ty nechceš, aby tvoje děti se měly dobře a už to jede. Ten člověk začne tady tím způsobem, jak jsem řekl, vás to nepřekvapí, vy to položíte, kašlete na to. Na Campfire si můžeme pustit ještě nějaký videa, který jsem našel, ukázkový přímo, jak to probíhá, tady to navolávání. Ale je potřeba o tom mluvit. Opravdu se s těma lidma bavte o kryptoměnách ne tím způsobem, že hele, mám tady prostě nějaký Bitcoin, Ethereum, pojď si to koupit, je to strašně super, technologie budoucnosti. Ale bavte se i o tom, jaký tam jsou ty rizika. Pět? Jaký tam jsou ty rizika? Protože ty rizika opravdu číhají na každého toho člověka, který tomu nerozumí. A byť o tom každý slyšel, tak tomu moc lidí nerozumí. Sice jsem říkal, že asi dotazy nebudou, ale jestli někdo máte nějaký dotaz, máme zhruba 4 minutky, 3 možná, tak můžete nějaký rychlej dotaz napálit a pak máme ještě půl hodinku za hodinku. Ano? Rozumím, otázka byla zpráva hesel v prohlížeči nebo nějaká uložená hesla v prohlížeči. Je to riziko. V dnešní době prostě nevíte, co se vám do toho počítače dostane. A já sám, tak jak tady před chvilkou vládě říkal, že přišel o desítky tisíc nebo kolik dolarů v Luně, tak jsem přišel taky o první veškerý investovaný peníze do kryptoměn, protože jsem si prostě nehlídal svoje data. A nevím, nedokážu odpovědět. Existuje spousta programů, který ty hesla spravují. K těm programům by se nikdo dostat neměl, ani k těm datům z těch programů. Otázkou je, jaká je skutečnost. Stejně tak, když používáte VPNku, všichni vám říkají, k těm datům se nikdo nedostane, nikdo se nedozví, jakou máte IP adresu, ale ta společnost ty data někde má. A to, jestli je maže po půl hodině, po dní, po dvou, to je to, co vám ta společnost slibuje. Nikdy ale nevíte, k čemu ty data skutečně využívají a jestli třeba je nikde neprodávají. To samé může být s těma heslama. Můžete si mít nějaký program, aplikaci, která vám spravuje hesla, ale víme skutečně, že se to nikdy neobjeví. Jak jsem ukazoval, Patreon 2.15, prolomenej. Já bych třeba nečekal, že mi moje data jako na Patreonu utečou, včetně mojí platební karty. Používáme ho si myslím tady skoro všichni, kdo odebíráme větší youtubery, tak Patreon používáme. Ty data tam tehdy prostě utekly. Takže moc jsem sice neodpověděl na otázku. Asi bych možná dodal, všechny vaše CD máte stejně jak asi napsané někde na papírech, zašantročený někde mezi papírama do práce, bůh ví kde. Asi bych si ty hlavní hesla napsal na papír.
mám to teda tak taky, no, dobře, přiznám se. Jo, mám prostě svoje hlavní hesla k důležitým, ať už burzám, nebo i k e-mailovým adresám, napsaný prostě na papíře. A jsou to tak složitý hesla, že se prostě sám nezapamatuju a nechci je nikam psát do internetového prostoru, protože prostě internetu nevěřím. Tak jo, jestli už nejsou žádné otázky. A ještě jedna otázka. Těch případů je určitě hodně. Nicméně, krom toho, co jsem tam dal za odkazy, tak nechci rozebírat. Asi předpokládám, že je pochopený proč. Můžeme si potom někde sednout, o něčem se pobavit. Nicméně, tadyhle jsou některé odkazy na ty největší věci, které se řešily. A myslím, že to stojí za přečtení. Je tam i popsané to, co se dělo. Když třeba ten čtvrtý odkaz pozorovala bankéř, tak tam je ještě proklik na starší článek, někdy z února, kde bylo napsané, že bylo podvedených za, teď nechci lhát, myslím si, že od začátku roku 450 osob, tady tím způsobem, že jim volal nějaký bankéř. A tady ten přímo čtvrtý článek je, tuším, z května, a tam už bylo napsané něco jako titulek pozor, nebuďte 601. Z toho důvodu, že už bylo 600 podvedených. Takže jenom abyste třeba věděli, že se to opravdu děje hodně. Jo? Za půl roku 600 poškozených, jenom tím, že jim zavolal bankéř a řekl jim, hele, pošli mi tvoji kartu, je napadená. A pak to můžeme probrat. Já vám všem děkuju za pozornost. Nečekal jsem tolik lidí.